Krásného, svěžího videa. A v dnešním videu to bude samozřejmě zase díl z Granny, protože můžu a zkusíme si to dneska dát na normál, páč. Jsem to nějak naskvělo a jelikož to dneska bude ten glitch na to, jak vlastně tu Granny nějak prostě, já nevím, bych to řekl, prostě zabugovat bez toho, aby nás zabila. No tak si to dáme na normál, aby jsme to neměli zase tak lehký. Když tak sorry, až to budu bugovat, že bude takový horší zvuk, ale pak se tam musí rychle klikat a já ten mobil nemám nějak prostě nastavený, jo, ano, Granny točím přes mobil, páč na kompu to nejde hrát, jo, takže když tak, sorry i za horší zvuk, jo, takže vlastně je to úplně jednoduchý, já vám to teďka ukážu, takže jdeme si vzít vázu, už můžeme hejbat, ou, tak dík, no. Kdo mi nastal takhle velkou senzivitu? No já, hele, to nevadí. Teďka. Až uvidíme, že přijde Granny, tak začneme klikat, takže já vám to teďka střihnu a až uvidím, že je tady Granny, tak to zase zapnu. Ok, je tady, je tady, je tady. Dobře, ok, a můžeme vidět, že nás Granny nezabíjí. A pak samozřejmě už je to úplně lehký, můžete prostě jenom projít. Můžete najít prostě všechno, otevřít dveře, najít kód, všechno, jo, hammer, prostě všechno si můžete najít úplně v klídku, protože máme úplnou pohodku, že jo, prostě Granny po nás nejde a máme tady úplnou pohodku. Tak zkusíme dát tady 25 lajků, tak pokud to dáme, tak bude další glitch, jo, tak jo, tady to video je teda u konce, mějte se hezky a se.